Nejprve bych začal fiaskem, které utrpěla vláda Petra Nečase při snaze umístit ministra Mlsnu u Soudního dvora Evropské unie jako jeho nového soudce. My bohužel v České republice máme velmi podivnou vládní koalici, která je závislá na několika málo hlasech přeběhlíků z Věcí veřejných, kteří ve vládě reprezentují stranu Lidem, stranu, kterou nikdo nevolil v minulých volbách do Poslanecké sněmovny. ODS a TOP 09 platí často velmi bizarním způsobem straně Lidem za to, že pomáhá jejich vládu udržet u moci. Tak jsme svědky toho, že tady v Poslanecké sněmovně se prosazuje pravidlo, aby mohly vznikat nové poslanecké kluby stran, které nikdo nevolil už při počtu, tuším, 6 zákonodárců a nějak podobně, zřejmě jako platba straně Lidem za podporu v Poslanecké sněmovně vznikla i nestandardní nominace ministra Mlsny. Já se domnívám, že to je další důkaz toho, že vláda bohužel funguje na základě principů, které se blíží klientelismu, a že vláda rozhoduje nekompetentním způsobem, protože pokud jsou pravdivé informace v médiích, tak vláda byla dopředu varována, že pokud zvolí nestandardní postup, pokud na nového člena nebo nového soudce Soudního dvora Evropské unie nevypíše výběrové řízení, tak může mít s touto nominací problém. Vláda výběrové řízení nevypsala, provedla výběr nestandardně, podle našeho názoru i velmi nekvalitně a nyní na úrovni Soudního dvora narazila. Je to samozřejmě ostuda, nejenom vnitropolitická pro premiéra Nečase a jeho koalici, ale je to také ostuda evropská pro českou vládu navenek a to nás jako sociální demokracii velmi mrzí. Domníváme se, že po této ostudě je dost těžko představitelné, aby pan Mlsna nadále působil ve vládě na pozici šéfa legislativní rady vlády, který musí mít určitou autoritu, protože projednává zákony, snaží se prosadit určité principy legislativní a právní čistoty a správnosti a po téhle epizodě se podle mě pan ministr Mlsna stává definitivně směšnou figurou, která by z vlády určitě měla odejít.